Policie zadržela 10 hradeckých fotbalových fanoušků kvůli tomu, že zranili 3 policisty. Incident se odehrál ještě před úvodním hvizdem vyhroceného zápasu druhé fotbalové ligy mezi Pardubicemi a Hradcem Králové. Podle informací policie přijelo na fotbalový stadion pod Vinicí na 1700 pardubických fanoušků a kolem 500 příznivců Hradce. Po skončení zápasu, který těsně vyhráli hradečtí 1-0 a vrací se tak zpět do nejvyšší soutěže, házeli výtržníci z řad fanoušků dělobuchy v blízkosti vlakového nádraží a úmyslně blokovali dopravu. Kolem 9:30 večer mimořádná opatření skončila. Nejvyšší druholigové derby mezi fotbalisty Pardubic a Hradce Králové se neobešlo bez výtržnosti fanoušků. Zranění jsou 4 policisté. K největší potyčce mezi pardubickými fanoušky a policií došlo ještě před samotným zápasem, a to v jednom z pardubických barů, kde se hradečtí příznivci natolik rozvášnili, že je musela přijet umravnit policie. Jenže muži zákona byli 4, za to fanoušku Hradce 35. Když uviděli policejní uniformy, začali z baru prchat a policisty v podstatě převálcovali. Jeden z nich zůstává stále v nemocnici, další 3 utrpěli jen lehčí zranění. Jsme zajistili 10 z hradeckých fanoušků, kteří byli po provedených výsleších propuštěni. Případ jsme kvalifikovali jako trestný čin výtržnictví a nás proti úřední osobě, za který hrozí až 4 roky odnětí svobody. Během zápasu už byli fanoušci obou táborů klidnější a i oslavy postupu Hradce Králové do první ligy se pak obešly bez větších problémů. Hostující příznivci sice vtrhli na hřiště, ale těžkouděnci je doprovodili až na vlakové nádraží a odjeli s nimi do Hradce Králové.